Nikolas Monsarat Kruté moře Část druhá Kapitán seděl a snažil se zabrat do čtení mizerné detektivky, kterou našel v knihovničce dusného hotelu na Kenelin Stajt. Naproti seděla paní Eriksonová, čtyřicátnice silnější postavy a klidné tváře, a pletla. Vždycky večer pletla. Svetry a šály pro manžela, sobě vlněné vesty a nejrůznější drobnosti pro nespočet příbuzných a jejich děti. Eriksona občas napadlo, že takhle proti němu sedí a plete nepřetržitě celých devatenáct let. Tak si ji aspoň vždycky představoval, když na ní vzpomínal na moři nebo cestou domů na dovolenou. Měl to rád, ale často, když už se dovolená krátila a on se chystal znovu na moře, Vžitá skutečnost ho dráždila a znervozňovala. Žili celkem spokojeně a v pohodě. Nikdy se o nic nepřeli. On se pokládal za dobrého manžela a otce a ona představovala ženský protějšek. Nikdy ho nenapadlo pohlédnout dvakrát na jinou ženu. Teď však, jako už kolikrát předtím, když seděli v tichosti spolu, pocitoval známý neklid. Asi už ho zase pálí pevná půda pod nohama. Grace je milá holka, jenže tentokrát se jeho dovolená táhne už přes dva měsíce. A loď i moře začaly zase své dílo. Chystají se ho odvlést, odtrhnout od ní a všeho, co ona představuje. Nebyl to zárodek nevěry, jen věrnost druhé lásce, tvrdé stavovce, stavovské lásce silnější než kterýkoliv jiné pouto. Nikdy o tom nemluvili, snad jen v legraci po svatbě. Zvykla si a přijela pořadí priority. A protože byla navíc rozumná, nedělala si z důsledky starosti. V několika dnech, kdy byl doma, nabídla mu vše, co postrádal. Vřelé uvítání, oddanost, občasný nápor vášně, něžnost po tvrdém údělu. Potom, tak jak se měnily jeho nálody. Znovu se stáhla a chopila se, možná symbolicky, opět svého pletení. Byla šťastná a jako námořníková dcera hrdě oceňovala manželovu znatnost a postavení. Moře plavectví měly tak říkajíc v krvi. Jejich jediný syn, 17 sedmnáctiletý, se vyškolil v liverpoolském raiderství Holt -Line, a zrovna teď byl na moři, kde jsi? na Atlantiku. Zatímco hodiny odtikávaly jedenáctou a ošumělá hala hotelu se pomalu prázdnila, právě o něm zavedla Grace řeč. Georgie, začala. Erickson docela schudí odnožil knihu. Ano, přemýšlela jsem o Johnovi. Však se mu nic nestane, řekl kapitán po chvilce. Ale na to jsem vůbec nemyslela. Jen zřídka, kdy mluvili o možné smrti a životě na moři. A co začala válka? Nepadlo o tom ještě ani slovo. Věděli, že oba mohou ztratit mnoho. A Grace Ericksonová nejvíc. Když totiž budete oba většinou pryč, pokračovala. V domě bude hrozně smutno. John přijede na dovolenou, zrovna tak jako já, má milá. Jenže ta vněčnost a celou tu dobu stejně zůstanu sama. No, kapitán si odsedl z židlí, aby zamaskoval rozpaky. V duchu viděl Grace, jak plete sama v prázdném domě, týden za týdnem. Ale dotklo se ho to méně, než se sluší. Měla by si vzít někoho k sobě, snad nějakou společnici, dodal zvlášť řejivě, aby zahladil vědomí citového dluhu. Mám přece matku, řekla Grace zamyšleně. Kapitán zmrkl. Jistě, je tu matka, jenže to zase je úplně jiná záležitost. Zachmořená, svárlivá stará dáma, která i při svých řídkých návštěvách v malém době na Birkenheidu nedovedla nic jiného, než si po celou dobu stěžovat a svého jediného vnuka nemožně rozmazlit. Z Grace měli oni dva nejblíž ke srážce, když si její matka umanula a přestavila jim nábytek v obývacím okoji. On prohlásil, že je to zatracená drzost a nastrkal zase všechno na původní místo. Byla to nádherná scéna. Ale vůbec si nepřál, aby se opakovala. A vůbec už netoužil, aby při svých dovolených musel počítat s Greysinou matkou jako stálým členem domácnosti. Začal pře přešlapovat kolem horké kaše. No, to není špatný nápad, řekl. Jenže nevím, jak ti to bude vyhovovat. Bez přestání dvě ženské pohromadě. Ale je to tvůj dům, končil téměř nesměle, když pocítil její pohled. Na to bych nezapomínal. A proč bych měl zapomínat? Tvá matka má ráda všechno po svém, to snad uznáš. Nejsme o moc jiní, poznamenala Grace klidně. Po jejím nebo po svém, nebyla bych tu alespoň sama. Jestli nechceš, abych si ji sem vzala, nebudu už o tom mluvit. Zaříd se, jak sama uznáš, řekl bez značení. Uvědomoval si, že újma, kterou by pocítil, snad po dobu jednoho týdne, a to ještě jen jednou za tři čtyři měsíce, se nedá ke Gracieně situaci přirovnat. Nedokázal však přijmout ten nápad s nadšením. Já ani John hned tak Birgenheit neuvidíme. Víš přeci, že nechci, aby tady byla jako kůl cool v plotě. Uvidím, řekla nerozhodně. Začala sbírat pletení, což naznačovala, že půjdou spát. Bylo toho dost na sbírání. Vzory rezervní lice vlna, brýle a kus hedvábí, do kterého balila načatou práci. Nemá smysl rozhodovat se ukvapeně. Sama si nevíš, co dřív, viď? Máš pravdu, řekl kapitán. A co loď, Georgi? Jsi spokojen, otázala se, když vstali. Ano, řekl, loď, to bude v pořádku. Kapitola šestá. Ještě čtrnáct dnů tábořili v přeplněném baráku vedle doku, než se nastěhovali na loď a plné další tři týdny to trvalo, než mohli vyplout. Celkem pět týdnů usilovné práce a příprav. Ericsonovi někdy připadalo, že novým problémům a otázkám, které se na něho denně valily, nebude nikdy konec. Všechno musel řešit sám, nebo se aspoň rozhodnout, jak si s čím poradit. Oba poručíci byli snaživí, ale zelení jako tráva. A Bennett, jak už zjistil, měl méně zkušeností, než se dalo z jeho způsobů soudit. A energii také nepřekypovalo, Spíš naopak. Jakoby všechno, co se kolem lodi šustlo, muselo skončit u kapitána. Objednávky zásob a střelivá, jednání s úředníky arzenálu a pověřovat pověřenci admirality, řešení posledních změn a dodatečných technických úprav, detailů trupu a strojního zařízení problémy s ubytováním, spojařina, kontrola seznamů, hlášení týkající se harmonogramu prací a stavu lodi. Dvakrát či třikrát musel zajet na námořní velitelství v Glasgowě, než shledal, že tichý a svědomitý Feraby spolehlivě a přesně vyřídí každé hlášení a donese správnou odpověď. Tím mu ovšem práce neubylo. Ta v baráku vedle Compass Rose Den za dnem rostla pod rukam. Přesto však se časem od odměna dostavila. Pozdenáhnu jsem paloby doléhalo méně hluku, míst zavalených nástrojí a dokarským náčiním ubývalo, mizel nepořádek a s ním i skvrny od oleje a špíny. Začalo jsem docházet da, čím dál tím méně dělníků a nakonec se jich každé ráno přes prkený přechod trousila už jenom hrstka. Zásoby byly uskladněny, Kajuty dostali koberce, na obytovacích palubách se objevily palandy a skřínky. Kompas Rose začala konečně vypadat a působit jako opravdická loď. Nadešel čas k stěhování, což všichni uvítali. V Davenportských kasárnách přibyl hlavní doplněk posádky. Víc než 60 mužů. Na talovou kázání, kam a kde by se měl kdo uložit, moc nedali, postarli se o sebe sami na malých ubytovacích palubách nebylo hnutí. Celá posádka tu byla vlastně v jedné kupě. Námořníci, topiči, signalisté i telegrafisté. Stravu dostávali tam, kde spali. Dopisy psali na koleně. A to bylo v přístavu. Jak to asi začne vylížet na moři, až se začne loď houpat a kymácet, jako by si chtěla vyrvat útroby a všechno prosákne vodou. Humor pod palubí v duchu pravé anglické tradice, se živí a čerpá z nepohodlí a protivenství. A tady měli opravdu čím se inspirovat. Ty první dny na Compass Rose, než si mužstvo, mužstvo řiklo, vyvolali takové množství jedovatosti a nadávek, jaké se vejde do prostoru 200 stop dlouhého a 33 stropy štyrokého. Když mužstvo nastoupilo k slavnostnímu předání lodi, Erickson vycítil nespokojenost. Nešlo o zabylost, ani spurnost. Posádka tu prostě stála bez zájmu. Snad trochu cynicky. Námořníci nechápali, proč se museli ustrojit podle předpisů a těch řečí kvůli jednomu špinavému svetru, když se předává jen tahle směšná a mrňavá kocába. Když jsem si uvědomil, že se musí především snažit, aby zmírnil nepohodlí. Přemýšlel na zlepšení Ventilace i podmínek k vaření. Věděl, že když si energický kapitán získá pány na břehu, dokáže využít tohoto pokusného stádia lodí k hotovým zázrakům. S ohledem na tvrdý úder úděl, který je čeká, znamená tato snaha mnohem víc než sebevědomou hrdost, jakou má posádka vyzbrojit do drsného života a bojů. Právě na tohle myslel když loďmistrova píšťalka zahvízla klid a námořní vlajka a vlajka značící předávání lodi vyléty z hůru. Compass Rose svítila v novém nátěru čistotou a dobře vykonanou prací a z čísly na bocích, jako by už měla co chvíli vyplout. Když Erikson chvíli poté začal předčítat z válečného řádu, zazněl v jeho pevném jasném hlase i první pocit hrdosti na novou loď. Je to jenom korveta. O nic lepší než rybářská šalupa. Ale svou pověst může poznést k nejvyšším vrcholům a to se od nynějška stane cílem jeho snažení. Stravování v důstojnické jídelně, kde nebylo hnutí, si očividně udržovalo tu nucenou strojenost, jaká je běžná na banketech, kde se setkávají lidé, kteří se nikdy předtím neviděli. Kapitán měl obvykle ještě plnou hlavu něčeho, co nedořešil, či toho, co ho čekalo. Seděl tiše v čele stolu, hleděl před sebe, nebo si tu a tam udělal nějakou poznávku. Feraby byl stále stejně nesmělý a nikdy sám nic neřekl, ani se na nic nezeptal. Lokard, nejvýřečnější ze čtveřice, se snažil prorazit opakovanými monology, které jen zřídka dní někoho vyburcovali k odpovědi. v přínos se týkal výlučně jídla. Nezřízeně lnul k nejprostšímu obsahu kuchyňského regálu, ke klobásům v konzervně, kterým důvěrně říkal šnorkle. Měl je na jídelním lísku téměř denně, buď k obědu nebo k večeři. Jeho herolské šnorkle, prýma, kterým je vítal, předem a halasně vyzvánělo hrany jakékoliv myšlence na jídlo. Potom se vždycky uvalebil, zamnul si dlaně, posloužil si vydatně worchesterskou ormáčkou a pustil se dravě a hltavě do jídla. Rybářům by připomínal žraloka. První steward, Mrzolt Carslake, sledoval Benetovo chování s posměšným výrazem. Karslake byl zřejmě zvyklý na lepší způsoby. A nebyl sám. Pokud se Bennett jinak dopustil nějakého výroku, byl to bombastický, sám sobě odporující žvást, který dovedl ustříhnout nit hovoru dřív, než se vůbec rozpředla. Jednou se střetl při jídle s Lokartem. Skončilo to zcela neobvyklým dovědkem. Lokart hovořil o záchranné výstroji a poznamenal, že za chladného počasí by člověk asi vyšel líp a měl větší možnost přežít případné stroskotání, kdyby plaval se záchranou vestou na sobě, než když bude sedět za prudkého větru na kůži promáčený v otevřeném člunu. Bebást! Jen počkejte, až vás budou prvně lovit! Hezky rychle pustíte tenhle nápas hlavy! Padl Bennett neomaleně, ústa naditá, že co mluvil. Jak to můžete vědět? Vy jste snad už torpédování zažil? Otázal se Loghard mírně. Benet ho probodl očima a neodpověděl. Později, když už kapitán opustil jídelnu, řekl kartovi: Ještě jednou se mnou takhle promluvíte a dostanete do tlamy. Chvíli bylo ticho. A pak se Loghard ozval mírně jako předtím. Ale z toho byste mohl mít slušný malér. Jen si dejte pozor, víc vám zatím neřeknu. Ukolébán snadným rozuzlením, Benet změnil hlasa, zamumlal si a zamnul si ruce. No tak, kdo mě pozve na skleničku? Ferabi? Prosím, řekl Ferabi, samozřejmě, hmm, no, poslušte si. Toho musíme pořád zvát, otázal se Ferabi později, když Benet odešel do své kajuty. Sám nás nikdy nepozve. Nemusíme ho zvát vůbec na nic, řekl Kart energicky. To jenom tak vydírá. Příště, až mu naleješ, dej mu zároveň podepsat knížku a uvidíš, že sklapne. Feraby zavrtěl hlavou. Ten si na své vždycky přijde, však ho znáš. Ve Ferabyho hlase zazněla hořkost. Už poznal, co v Benetovi vězí. Pár dní předtím, bylo téměř jisté, že kompas Rouse nevypluje při nejmenším ještě 14 dnů, požádal Beneta o svolení pozvat si manželku. Bydlela by v hotelu v Glasgowě a každý druhý večer, když neměl službu zločineckého důstojníka, mohli by se vidět. Nic by se tím nekomplikovalo. Svůj podíl v práci by zastal. Benet však po zvlášť urážlivém rozhovoru jeho žádosti zamítl. Manželku, řekl, když za ním Feraby přišel do Kajoty, nevěděl jsem, že nějakou máte. Jak dlouho jste spolu? Šest týdnů, odpověděl Feraby. Benet se zašklebil. No, je na čase, abyste si trochu odpočinul. Fera by mlčel. Benec se tvářil, jako by o záležitosti uvažoval a mračil se za stolem. Potom zavrtěl hlavou. Ne, paručíku, řekl. Nelíbí se mi to. Máme fůru práce. No ale po skončení, začal Ferabi. Nesmíte se rozptylovat, spustil Benes ostře. Co by to mělo za význam po každém odzvonění uhánět na líbánky? Přestal byste myslet na loď. Feraby Polka. Držel se ale statečně dál, i když mu byl celý rozhovor odporný. Chtěl jsem jen, začal znova, to vím zatraceně dobře, co chcete. Neomalený a potěuchlý výraz na Benetově tváři řekl dost. Ale jako by to nestačilo, začal Benet ještě oblzej. Chrápačka každou druhou noc, to vím. Zpátky by z vás chodili jenom v kalhoty. Kde pak, radši na to zapomeňte. Jenže na tohle Feraby nezapomene. Když o tom vypravovalo Lokartovi, topil se v žalostných rozpacích. Nevadí mi tolik řek, že řekl ne, prohlásil. Ale jak se vyjadřoval, úplný hnus, Lokart potřeboval hlavou. No se dalo čekat, je to už takový chlap, nenávidím ho. Víš, řekl Lokart a snažil se Feraby ho pozbudit, tak si myslím, že ani žádné povolení nepotřebuješ. Nikdo přece nemůže manželce zakázat, aby jsem přijela. Zeptejte se kapitána. Kdyby tady byla, tak mi Benet zatrhne Glasgow. Ve volných dnech nemůže. Sadím se, že by to udělal. Lokar přichýl. Máš asi pravdu. Něco si najde. Zvlášť, kdybyš požádal kapitána teď, když on ti to zamítl. Usmál se na Ferabyho přes jídelný stůl. Radši na to zapomeň, jak říkalo to Hovado. Však se ještě naskytne příležitost. Když se ve dveřích důstojnické jídelny s čapkou v ruce objevil poddůstojník, aby ohlásil, že kompas Rose je připravena k prověrce, Lokard, který měl službu dozorčího důstojníka, vstal a vyšel za ním z jídelny nahoru po schůdcích směrem ke zvýšené přídi a ke své poslední povinnosti 24 hodinové služby. Večerní pochůzky byly součástí denního řádu, který se postupně zabíhal a začal měnit kompes Rose z ve výrobním plánu loděnice na činnou válečnou vlak. Pod důstojník telou. Kormidelník měl při zavádění řádu práce na hlavu. Mnohem víc, než by bylo zapotřebí, i kdyby byl první důstojník co k čemu. Telou dobře věděl, že za benetem zůstává hodně mezer které musí vyplnit někdo druhý, má to na lodi vůbec klapat. Nenápadně občasným upozorněním telou pečoval, aby se na nic nezapomnělo. Každovečerní prověrka, krátkou obchůzku po ubytovacích palubách mužstva a horních palubách, kontrolou vyvazovacích lan a správného zatemnění lodi, končil pro dozorčího důstojníka denní program, který pokrýval každou fázi života lodi v přístavu. Pracovní směna nastoupila každé ráno v 6.30 a omila horní palubu. Nic příjemného za mrazivého šerého úsvitu. V 8 hodin byla vztyčena námořní vlajka. Potom byl nástup k snídani a začala vlastní denní práce, až dosud většinou úklid a ukládání zásob. V 10.30 pohov a morálka takzvaná tedy výdej číšky rumu každému muži na palubě. Zaměstnání pokračovalo až do čtyř odpoledne, kdy ti, co měli propustky, odešli na břeh a na palubě nastoupila službu strážní hlídka. V důstojnické jídelně začala po večeři cenzura dopisů. Prověrka se konala v devět a odpískání večerky v deset. Námořníci s propustkou na celou noc mohli zůstat na pevnině až do půl sedmé následujícího rána. Lodní kantýna, kde se dali koupit nezdaněné cigarety a tabák, se již rozběhla. Stala se o ní kormidelník telou a pro svůj zvláštní úkol rozbil stan ve vlastní kajutě. Velké jako dláň a neustále předspané až po boční okénko. K dalším zvláštnostem a zvláštním povinnostem kormidelníka patřilo předvádění delikventů. I k této činnosti už se dostal. Šlo o prohřešek proti slušnému chování a největší rozpaky tehdy zakusil Ferraby, který měl náhodou službu dozorčího důstojníka. V 9 hodin večer ho vypudil z jídelny kravál na horní palubě. Bylo jasné, že tam někdo z vracejících se propustkářů působí nezvyklý rozruch. Nahoře u schůdku se Feraby střetl s telovem a se zarytě vyhlížejícím topičem, který se sotva držel na nohou. Topič Grey, pane, začal Telou po a obrátil se k provinilci. Pozor, čapku sejmout! Topič Grey, pane, močil na horní palubě. Cože? vykřikl pohoršeně Feraby. Močil na horní palubě, pane, opakoval Telou. Právě se vrátil, hlášení podal nálodní. Feraby polkl. Co teď? Je to jeho první provinilec. Tak co? Otázal se Feraby po chvilce Greje. Topič Grej se zakymácel, nachlonil se dopředu, dozadu a něco mu mlal. Mluvit, vyštěkl Talou. Grej se o to pokusil znova. Trochu jsem přebral, pane. Něco tak nechutného, řekl Feraby. Nikdy jsem neslyšel, že... Promiňte, pane, mručil Grej. Ticho, řekl Talou. Něco tak nechutného, opakoval Feraby mírněji. Měl by se se stydět. Kormidelníku, ohlašte to prvnímu důstojníkovi. Hlásit prvnímu důstojníkovi, ozval se Telou. Čapku nasadit, čelem zad, odchod. Muž se odpotácel. V zápětí, téměř v zápětí, něco žuchlo na železnou palubu. Radši na něj dávejte pozor, řekl Feraby. Provedu, pane, řekl Telou zachmuřeně. Doufám, že se takové věci nedějí často. To dělá to pivo, pane. I tak zašel Feraby a zmlkl. Válka, nebylo pochyb, není pro rozmazlence. Dva dny před Vánoci zajel kapitán do Glasgowa k závěrečné návštěvě námořního velitelství. Vrátil se s novým svazkem listin, které nějakou dobu v kajute studoval. Potom se šel do jídelny, kde se zatím schromáždili ostatní. Rozkazy k plavbě, řekl krátce, když usedl. Pozítří vyplujeme na řeku. Pro případ, že jste zapomněli, datum je prosinec 25. Pěkný dárek, prohodil Loghart pauze, která následovala. Doufám. A teď zhruba náš program. Pohledl na list papíru, který držel v ruce. Budeme ve vleku až na čerpací stanoviště, asi pět mil po proudu řeky. Načerpáme mazut a vlastní parou doplujeme do Greencocku. Tam si do, na 14 dnů zakotvíme, doplníme zásoby a střelivo a provede se adjustace kompasu. Potom odjedeme k náporovým zkouškám, pravděpodobně dolů k Alza Craig a zpět Cestou vykonáme palebné zkoušky a vyzkoušíme zařízení pro hlubinné nálože. To už bude, opět na hledu do programu, 12. ledna. Bude-li všechno klapat, odplujeme severně k Ardnekrejš na zácvi. Na jak dlouho, pane kapitáne, otázal se Benet. V programu stojí tři týdny. Určitě se termín neskrátí. Jestli ovšem nebude něco klapat, mohou nás tam držet tak dlouho, jak se jim zlíbí. Záleží na nás. Slyšeli jste, páni porušíci? Vpadl do toho Bene zbytečně. Žádné omily. Ani jeden, ani druhý. Erikson se trochu zamražil. Zamračil. Chyby, pane. Nesmí dělat nikdo. Ani já. Ani třeba topič druhé třídy. Ale ani vy. Stalo se prvně, že kapitán Beneta opravil. Lokartovi blesklo, jestli k tomu nedošlo už někdy předtím mezi čtyřma očima, a jeli opravdu kapitán tak slepý k situaci v důstojnické jídelně i jinde, jak se zdá, jestli skutečně měří Beneta kritickým okem, skýtá budoucnost přece jenom naději. Tak to vypadá, pokračoval Alexon. K odplutí musíme být připraveni do 8.40 hodin. Ze hlas a zvolal. Služba! První stevard, Carl který pozorně naslouchal venku, chvíli posečkal, než se objevil ve dveřích. Rozkaz, pane kapitáne? Džin, prosím. A nebo vlastně, co si kdo přeje? Po druhé rundě dodal. Zítra si uspořádáme v jídelně večířek. Další příležitost se nám hned tak asi nenaskytne. Kapitola 7. V deset hodin ráno na druhý svátek vánoční čekal Lokart ve studeném větu na zvýšené přídi až pára vnikne do naviá. Trochu ho bolela hlava, na večerejší oslavě pil trochu víc než obvykle a div, že ho nerozbolela hned při ní. Hostitelkou byla paní Eriksonová a zvládla svou úlohu poměrně úspěšně. Jinak se tu sešli ve směs lidé, kteří se navzájem neznali. Několik důstojníků z jiné korvety, pár techniků z loděnic a kapitánů přítel z námořního velitelství. Benec si to přihasil asi v deset hodin s jakousi ženštinou, s kterou se sam, samozřejmě seznámil někde za rohem v hotelu a hned bylo po zábavě. Úlevný pocit pohody při slabém podroušení indukovaném tuctem pink džinů byla cena, za kterou Lockhart nyní solil. Pronikavý vítr s občasným závanem sněhové chumelenice nebyl pro jeho kocovinu dvakrát vhodným lékem. Při rozdělení úkolů a stanovišť na palubě připadla mu jako staršímu poručíkovi zvýšená příď a navíc dva nejzajímavější úkoly střelba a vyhodnocování mapy. Feraby, ten malý vzadu, dostal záť, odpovídal za hlubiné nálože a v přístavu měl na starost korespondenci, platové náležitosti posádky a navíc účetnictví důstojnické jídelny. Lokart měl pocit, že z toho vyšel nejlíp. Smůlu měl Feraby, který byl obšťastněn jen samými bezvýznamnými titěrnostmi a druzí vším, co mělo v sobě aspoň nádech romantiky. Jak podupával po zvýšené přídi, Logarci jen přál, aby jeho práce o které měl ty nejmatnější představy, nebyla tak naráně velitelskému můstku. Uvědomoval si také, že zase začíná přemýšlet o Ferabim, o jeho ostýchavosti, malých zkušenostech a v podstatě bezbranosti, o tom, jak se asi vyrovná s nástrahami budoucnosti. Trochu píchnout se dá vždycky, ale v kritickém okamžiku se bude muset Feraby uchýlit k vlastním zdrojům, a ty jsou očividně chudé. Hlavní topič, který měl na starosti naviják, otočil ventilem a ozval se povzbuzující sykot páry a několikoré zaklapeň. Připraven, pane, zvolal. Pořádku. Lokat poodešel na okraj přídě ve snaze. Zamaskovat svou zkusnou metodu práce začal s odpoutáváním zásobních vyvacovacích lan a jejich navídění. Z remorkéru vedle lodi ho pozoroval muž s velkou zarudlou tváří plnou jistoty a lokartovi se zdálo i ochoty pomoci mu, kdyby něco skazilo zakročit, kdyby došlo k nejhoršímu. Kdo ví, nebude-li to potřeba, když zazněl signál, pracovní četa na stanoviště k opuštění přístavu, Feraby se chmurně odebral k okraji povlou zvýšené přídě, připraven podle nejlepšího vědomí a svědomí plnit rozkaz, kterému vlastně ani nerozuměl. Vyčlenit na záďové lano, nařídil Benet, a to bylo všechno. I když nezapomněl dodat k šťastnému pořízení. A Kristus s vámi, když se vám zamotá lano kolem šroubu. Vyčlenit asi znamená uvolnit všechna vyvazovací lana s výjimkou posledního, kterým se loď přidrží u přístavní hráze. Jen eliminace by mu snad zjevila, kdyby se dovedl soustředit, které laňo je zádové. Zatím se cítil pod psa a nevěděl si vůbec rady. Ze všeho, co přelouskal o válečném loďstvu, co se naučil ve výcikové základně, a z veškerého zanícení, kterého přivnělo přihlásit se v den, kdy vypukla válka, ze všeho zbyl jen trosky. Čím dál víc pustošené panujícími okolnostmi. Na své jmenování důstojníkem byl nesmírně hrdý. Byl připraven bez výhrad a jako s nezničitelným závazkem přijmout tvrdou kázeň a tradici zbraně, o které četl a učil se. Nikdy se však nepsalo o nějakém Benetovi a ten se zdál za krásnými frázemi tou jedinou skutečností, která na něj dopadala. Ferabit dobře věděl, jak těžce na něho dolehne odloužení od ženy. Byl to připraven podstoupit s lehkým srdcem. Právě bolest jitřená tímto odloučením byla příliš vysokou cenou. Takřka nesplatitelnou cenou, kterou musel skládat za to, že se vzdává s nynější oblbující tyrany. Jestliže námořnictvo a Benetovi způsoby a metody jedno jsou, potom je šizen a zrazován od samotného počátku. Včera v noci se vytratil z oslavy a šel zatelefonovat manželce do Londýna. V kancelářském dokuplném průvanu čekal na rozhovor s touhou se téměř, a touhou se téměř dusil. Co so to však zaslechl na hlas, a měkkou váhavou modulaci, touha opadla a on si uvědomil jen dálku mezi nimi a týdny a měsíce odloučení, které mají před sebou. Tohle by okamžik je tohle by okamžik jejich s Bohem. Žádná jiná vyhlídka. Právě proto s ním také zacházeli jako se zaostalým klukem a šikanovali ho jako trestance. Kvůli ženě i kvůli sobě se snažil o to nejlepší. Dobrý večer, začal. Dobrý večer, miláčku, slyšíš mě? Ano, ozvala se. To je báječné, kde jsi? Někde. Chtěl jsem ti popřát veselé Vánoce. Tobě taky, co děláš? Slavíme. Aha, je to takový nepodařený večírek, vlastně hrozný. Tolik bych chtěl být s tebou. Dáváš si na sebe pozor? Ano, miláčku, ty také? Ano, jsi na lodi? Teď ne, telefonuji z loděnice. Co máš na sobě? Pruhovaný župan. Och, miláčku, tolik bych si přála mít tě tady. Šlo by to? Ani ne, obávám se, že ne. A já bych nemohla přijet. Ne, na to je už moc pozdě. Proč? Co se děje? Já, hlavou mu bleskla věta obdělosti a zaváhal. Já ti nemohu nic vykládat. Lotě je připravena? Ano. Aha, zabručilo to v drátech. Nepočínali si moc chytře. Volám ti jen, abych ti popřál svátky, řekl Zron znova a najednou cítil, že už to dál nesnese. Promiň, už musím jít, moc práce. S a dej na sebe pozor, řekl a zavěsil. Stál schlípil v kanceláři, a trvalo snad pět minut, než se vzchopil k zpáteční cestě na loď. Na palubě, aniž řekl někomu slovo, se vytratil do své kajuty, lehl si na palandu a cítil, jak ho postupně zaplavují návany zoufalosti, bez překážek a bez naděje je zahnat. Nyní, v den tohoto podivného vánočního svátku, odstl se konečně na polozvýšené zádi a opakoval si. Vyčlenit na záďové lano jako by to bylo nějaké pohanské zaklínadlo. Šest námořníků záďové čety se svým nadřízením sobodníkem Tonbridgem, stálo nastoupeno u vodících dubných náloží a čekalo na jeho rozkaz. Když s ním došel, sobodník Tonbridge, zasalutoval a otázal se. Vyvázat manilu, pane? Okamžik! Ferby pohlédl na vyvazovací lana. Čtyři vedla odděleně dozadu, jedno vpřed a další krátké se vynulo v pravém úhlu k boku lodi. Zaváhal, zatímco Tom Brajč, tvrdý a spolehlivý mladý chlap, který to měl všechno maličku, si rovnal palčáky z tuhé kůže, jaké lanové čety nosili. Potom dostal Feraby nápad. Čistě benetovské myšlenky, za kterou se téměř styděl. Pokývil Tom Brajčovi a prostě řekl, vyčlenit na záďové lano. Rozkaz, pane, odpověděl Tonbridge a nejbližším námořníkovi nakázal: Sejmout poklíře! A námořníkům, kteří čekali na přístavní hrázi, uvolnit malinu, manilu a hodit! Muži se pohnuli. Lana plaskla o vodu a začala se navíjet, postupně se vyjednotila, až zůstalo jediné lano ubíhající nazad. Tak snadné to bylo. S překvapujícím zákmitem důvěry se Feraby otočil ke zvukovodu vedoucímu k Na zazvonění odvěděl signalista. Záď vyčleněna, hlaste prvnímu důstojníkovi, ohlásil Feraby. Ta trocha potěšení ho na chvíli ovládla. I když to byl podvůdek, příště, až půjde o vyvazovací lana, ví už jak na to a nebude už muset klamat. Dole v kapitánově kajutě podával vrchní strojmistr Watts kapitánovi hlášení o svěřených strojích. Watts byl spolehlivý a rozuměl svému řemeslu. Bílou kombinézu měl už pínou od oleje a vazelíny a ruce černé. Skoro celou noc se mořil se záruzdorným ventilem, byl unaven a tahy v sešedlé tváři naznačovaly prožitou námahu. Může vyplout, kapitáne, říkal bez zvláštního nadšení. Co bylo možný, to jsem udělal. I když se mi tu pletlo dvacet dokažů. Nechal jsem ho protáčet při deseti obrátkách celé čtyři hodiny. Jde pořád trochu schůd stuha ještě, ale to si sedne časem. Jak to vypadá s kormidelním strojem, otázal se Erickson. Se strojem už měli potíže a čekali na výměnu. Podle všeho to nebude špatný, pane kapitáne. Vod se poškrábal na holé hlavě a skvrna od oleje, kterou si přitom udělal na čele, vypadala jako namalovaná ofina. Ještě se toho musí hromadu přitáhnout v kormidelně, dráty a tak. Bude se to muset udělat až na moři. Stroj jsem odzkoušel nejméně desetkrát. Vlevo, co to jde, vpravo, co to jde. A zatím všechno sedí dobře. Až moc pěkně snad. Trochu zafrkal. Neměl moc vysoké mínění o strojích, které měl na starosti. Žádné zvláštní vylepšení na nich nenašel nebyly o nic komplikovanější než stacionární parní stroje k vytápění lihem, jeho první skutečná hračka v dětství. Bylo jasné, že výroba korvet bude jednoduchá a ekonomická jako výroba špendlíků nebo popelníků z plastiku. Na takových lodích by snad vrchního strojníka ani nemuseli mít. Dobrá šéfe, řekl Erikson, necháme to tak, jak to je. Znáte program. Vlek nás dotáhne až k tankovací lodi, a zbytek cesty doplujeme vlastní parou. Čerpat můžeme jen dvě hodiny. Příliv bude stoupat celé odpoledne, není tedy naspěch. Dvě hodiny by měly stačit, pane kapitáne. Jak to bude s otáčkama? To se dá s konečnou platností prověřit až po nějaké době plamby. Erikson pohledl na jeden z mnoha listů na svém stole. Tady vidím, že konstrukce doporučuje pomalu vpřed 35 otáček, poloviční silou vpřed 100 otáček počátku to zkusíme podle těchto tabulek. Poznáme to na rychlosti, jak se to zvětší. Změny vám nahlásím zvukovodem. Rozkaz, pane kapitáne. Voc se chystal k odchodu a tvář se mu zbrázdila váhavým a vzácným úsměvem. Divný Vánoce, ne, utrousil. Člověk má o čem přemýšlet. Nebudou poslední, myslím, šéfe. Myslíte, že se potáhne jako ta první? Asi ještě hůř. Erikson natáhl ruku a zazvonil na můstek. Musíme se připravit, ať je to jak chce. Voc při odchodu z kajuty nevyřísně zavrtěl hlavou. Jeho oblíbené nedělní noviny psali, že válka do roka skončí a dnešního vánočního rána se strašně chtělo věřit takovýmto zprávám. Námořník, který se ozval na kapitánovo zazvonění a zanedlouho poté stál před ním, byl svobodník signalista Wells. Ze tří signalistů, kteří tvořili spojovací složku Compass Rose, služebně nejstarší. Na svou hodnost byl dost starý a Erickson, který před několika dny nahlédl do jeho osobního záznamu, objevil, proč ještě před dvěma měsíci byl Wells Jomanem prvního stupně. to, což je poddůstojnická hodnost potom byl zbaven funkce a odsouzen k 18 dnům a kasárenského vězení za, dle studených slov, královských řádů a předpisů. Uváděli chování odporující dobrému řádu a námořní kázni v tom, že jmenovaný za A byl po skončení dovolené nepřítomnen dalších 76 hodin a 35 minut, za B vrátil se na palubu v podnapilém stavu, za C vzpouzel se dozorčímu poddůstojníkovi, který byl určen k jeho dozoru, a D za D zničil ohněm devět signálních praporců v ceně 27 šilinků. Čteno mezi řádky. Musela to být velmi živá událost. Důsledek ovšem už nebyl tak pozbuzující, i když se nezapomnělo na tušené polehčující okolnosti. Oslava narozenin, která vyběhla z normálních mezí, žena příliš svolná, manželská nevěra. Zvláštní na tom bylo, že Wells zdaleka nevypadal jako kandidát takového dobrodružství. Byl malý a jeho hbité a rozhodné způsoby prozrazovaly způsobilost a znalost. Svůj úsek zvládl pevnou rukou a Erikson už několikrát shledal, že Welsovi připomínky vždycky sedí a že je naprosto spolehlivý. Nyní, jak tu stál a čekal v kajutě, čapku přil pečlivě složenou v podpaždí, spojarský blok s připravenou tuškou v ruce, vytvářel povzbuzdivý obraz dokonale školeného a bdělého signalisty. Typ, který měl pro každou loď cenu zlata. Erikson jen doufal, že tohle je jeho pravá podoba. Ta druhá, o ní se mluvil v osobní záznamu, by přinesla lodi jako je kompas Rose nekonečné nesnáze a marnotratné plýtvání silami. Chci odeslat zprávu o našem odplutí, začal Erikson. Pište a přinejte telefonicky z kanceláře doku. Rozkaz, pane kapitáne, řekl Wells, připravil se k psaní. Velicímu vlajkovému důstojníku Glasgow, diktoval kapitán. Skompes Rose. Vypluli v souhladu s vaším 0945 pomečka 20 pomečka 12. Odhadnutý čas doplutí do Greencoku 16:00. Wells přečetl nadiktovanou zprávu a otázal se. Máme to sdělit také vlajkovému důstojníkovi v Greencoku, pane kapitáne, musí nám hned po přistání přidělit kotviště na bojích. Ano. Souhlasil Erickson a uvědomil si, že to není poprvé, kdy zapomněl na procedurální zvyklosti a kdy jeho zrazivila paměť potřebovala pobítku. Ano, ano, to také proveďte. Samozřejmě stýčíme po, pro plavbu řekou číslicové praporce. Ano, pane kapitáne, řekl Vers, Číslicové praporce, ledivovský praporec a signál ve vleku. Dohledu na to, pane kapitáne.